Zdravím u nestátních peněz. Teďka se podíváme na takový dvojdíl, protože do jednoho dílu se mi to prostě nepodařilo dostat a to s názvem Bitcoinizace. Jedná se v zásadě o poslední velký díl, pak už budeme mít jenom nějaký závěrečný, takže pojďme do toho. My jsme si v podstatě zatím vysvětlili, jaká je povaha peněz, jaká je historie peněz, dolarů i koruny, srovnali jsme si Bitcoin se zlatem, vysvětlili jsme si, proč by Bitcoin spíš měl být těmi nestátními penězi a proč má šanci na to se udržet těmi nestátními penězi, aniž by byl ovládnut zase vladaři nebo státy. A dneska chci zodpovědět otázku, jak se může Bitcoin skutečně stát těmi penězi. Co je to teda bitcoinizace? Je to adopce bitcoinu co by peněz. A peníze, jak jsme si už několikrát vysvětlili, mají hlavní funkci v podobě uchovatele hodnoty, v podobě konzervace naší produkce, aby se nám uchovala kupní síla do budoucnosti, pokud ji nepotřebujeme aktuálně rovnou využít. Druhá důležitá funkce je potom prostředek směny. Potřebujeme to hodnotu nějakým způsobem s někým směňovat. A účetní jednotka je taková implicitní funkce, která vyplývá z toho, když už Peníze tady ty dvě předchozí funkce mají. No, a my si můžeme tu adopci bitcoinu, co by peněz, tu bitcoinizaci rozdělit na takové tři dílčí problémy. Na bitcoinizaci úspor, bitcoinizaci firem a bitcoinizaci celých zemí. Bitcoinizace úspor je v podstatě hodlování. To, že se nám tady v průběhu let rozvinul, rozvinula ta tendence hodlovat, to znamená dlouhodobě držet bitcoin. Tak to je dost intuitivní věc, pokud pozorujeme, jak se dlouhodobě Bitcoin zhodnocuje vůči fiat měnám. Takže potom samozřejmě dává smysl Bitcoin spíš držet a fiat utrácet, než naopak, protože tu kupní sílu si chceme zachovat prostě co nejvíc v našem životě. Nechceme přicházet o čas, který dedikujeme. Třeba práci nebo nějakým investicím. A pokud bychom přicházeli do tu kupní sílu, tak to znamená, že přicházíme i o ten čas, který jsme tady tomu úsilí věnovali. Chceme si ji zachovat, chceme ji rozmnožit, chceme mít tu funkci uchovatele hodnoty. A to je právě hodlování. Respektive hodlování taky můžeme nazvat jako úspory. Úspory to je taková polozapomenutá funkce peněz, která s fiat měnou v podstatě je nemožná, protože. Úspory znamenají, že si odkládám peněžní jednotku a držím si ji sám do budoucna, abych ji mohl v budoucnosti utratit. To znamená, že držím si ji takzvaně třeba pod nebo ve slamníku, takže tam není riziko protistrany. Nevkládám ji do banky ani neinvestuju do ničeho. Nesměňuji za nějakou rizikovou investici a nesvěřuji nikomu, co má, což má taky nějaký riziko. A pokud už si takhle spořím, tak o to očekávám, že mi to zachová nebo zvýší kupní sílu v budoucnosti. E, spořit bylo naposledy možné e, se zlatýma nebo stříbrnýma penězma. Naposledy teda v roce 1928, když tady obíhaly stříbrné pěti koruny, které měly 3,5 gramu stříbra, což je dnešních 67 korun. Takže kdybychom drželi e, tady tu pěti korunu, tak máme zhodnocení reálný nějakých 1240 během 80 let, což je ta funkce uchovatele hodnoty, co by e, peníze prostě měly plnit. Dnešní fiat peníze tady to samozřejmě neplní, protože máme centrální politiku a centrální plánování v podobě inflačního cílování a kvantitativního uvolňování a tak dále. A prostě nafukuje se nám ta peněžní zásoba, což znehodnocuje jednotlivý peněžní jednotky. My namísto toho, aby jsme mohli skutečně spořit, to znamená odkládat si ty peněžní jednotky do slavníku a nemít to riziko proti strany, tak máme tzv. spořící účty v dnešní ekonomice, které mají teda riziko proti strany. Můžeme si vložit peníze do banky a tam můžeme dostat v posledních letech maximálně 1% na úroku, jenom do 100 000 korun. To jsem si teďka dělal prostě takový průzkum ohledně toho, jaký jsou skuteční úroky v dnešních bankách maximálně 1% do 100 000 korun, nad 100 000 korun vkladu už dostanete nižší procento a bude vám to samozřejmě ještě zdaněný. No problém tady to z hlediska úspory je ten, že uh, v poslední čtyři roky Máme inflaci výrazně vyšší než 1%, v poslední době to jsou dokonce 3%, takže pokud nám takzvané uh, uh, úspory negenerují ani uh, Dostatečně nominální pokrytí té inflace skutečné, tak to nejsou žádné úspory. Tak zase přicházíme na kupní sílu. Proto, jak říkám, s fiat měnou dnešní nelze spořit. Lze z ní pouze spekulovat nebo s ní investovat, což má prostě svoje rizika a nejsou to úspory. Česká republika na tom samozřejmě není nejhůř z celého světa. 3% inflace sice znamenají za 10 let navýšení cen o 34%, což je hodně, ale pořád jsou tady země, které jsou na tom mnohem hůř. V současnosti 23 zemí na světě má vyšší inflaci než 10% ročně a 51 zemí má vyšší inflaci než 5% ročně. Tady vidíme ty nejhorší země, co se inflace týče Venezuela, Zimbabwe a tak dále, ale jsou tam i země, které dřív byly poměrně civilizované, jako Argentína, jako Venezuela, jako i třeba Nigérie, o který si potom řekneme ještě trošku něco víc. A to je problém fiatně ve světě, že my tady žijeme v relativně stabilním prostředí, to znehodnocování kupní síly, tady máme relativně předvídatelný 2 až 3% ročně, ale jinde pokud je to 20%, pokud je to 50%, tak v podstatě a hrozně rychle přicházíte o tu svoji produktivitu a ten váš čas za práci vynakládáte v podstatě v ní protože nejste schopni užít těch plodů svoji práce, protože ta kupní síla vám prostě klesá v průběhu času a to dost rapidně. Proto v zemích jako Argentína, která má právě hodně vysokou inflaci, je Bitcoin mnohem bezpečnější sázkou v podstatě než třeba v. České republice nebo v Americe. Protože pojďme se podívat na to, jak se vyvíjela cena bitcoinu v argentinských pesos. V roce 2017 na tom all time high v prosinci dosáhla ta cena 335 tisíc argentinských pesos a tady to all time high se podařilo dosáhnout v těch pesos zase v květnu 2019. No. A Uh, takže vidíme, že to all time high se podařilo dosáhnout v podstatě už během necelých dvou let a to z titulu toho, že se to PESO uh, znehodnocovalo uh, rychleji, než Bitcoin v podstatě padal. A uh, v roce 2021, když jsme dosáhli dolarové cenovky 50 tisíc dolarů za Bitcoin, tak v PESOS už to bylo 4,3 milionů, což je 13 násobek toho předešlého all time high. V v dolarech vzrostl bitcoin jenom na 2,5 násobek z 20 na 50, ale v pesos vzrostl na 13 násobek. Takže tady tím vidíme, že bitcoin v zemích s mizernou monetární politikou a s mizernou měnou, samozřejmě každá státní měna je mizerná, ale některý jsou mizernější, tak tam dává Bitcoin mnohem větší smysl jako uchovatel hodnoty. Ještě mnohem větší smysl než v korunách nebo v dolarech, kde jako sice je hezký, že vidíme nějaký dvou násobek za čtyři roky, ale v té Argentíně to tu kupní sílu zachránilo ještě mnohem víc, protože ty lidi samozřejmě mají výdaje v těch argentinských PESOS a potřebují, aby se jim to zhodnocovalo v argentinských PESOS. Tak. Mm. No. A uh, pokud chceme teda mluvit o bitcoinizaci úspor a úsporách v bitcoinu, tak my proto máme docela obecně přijímaný zažitý termín dollar cost averaging DCA, který tak trošku zavání jako tím, že to je něco spekulativního, ale v zásadě je to jenom odkládání si části příjmu do bitcoinu v průběhu času. A protože odkládat si do Bitcoinu až do nedávna by nikdo nebral jako úspory a lidi prostě se na to občas tváří trošku divně, jako jestli spořím v Bitcoinu, tak je možná občas vhodnější o tom DCA, o tom, že nakupuju Bitcoin průběžně za menší, plat, za menší částky, nehledě na cenu a vždy ve stejný termín, například každý týden nebo každý měsíc po výplatě. A DCA má jako úspory takovou hlavně psychologickou roli, že člověk se překlopí z toho mindsetu spekulanta do mindsetu toho střadatele. To znamená, že opravdu neřeším nějakou, nějaký krátkodobý cenový výkyvy, jestli to šlo 20% nahoru nebo dolů. Spíš jsem potom radši, když to jde dolů samozřejmě. Ale... Uh, prostě si tam dlouhodobě odkládám a vidím, jak dlouhodobě, případně v, v horizontu let, roste moje kupní síla. A tady mám takové srovnání, že ono se to de facto vyplatí. I z toho spekulativního hlediska, pokud například přijde bear market. Mám tady srovnání: červená čára je nákup bitcoinu na all-time high v roce 2017 jednorázově za 5000 dolarů. A vidíte, že další tři roky byl takovýhle spekulant v podstatě pořád ve ztrátě. Zatímco člověk, který 5000 dolarů dal do bitcoinu každý týden 33 dolarů, takhle to natáhl těch 5000 dolarů během třech let tak vidíte, že za prvý byl celou dobu v podstatě v mírním plusu, protože skupoval ty propady a ředil si a pak mu to celý jakoby víc rostlo, akumuloval víc bitcoinů. A za druhý výsledkem těch úspor do Bitcoinu bylo to, že ten člověk má nakonec asi čtyřikrát vyšší kupní sílu oproti tomu spekulantovi, který jenom v rámci FOMA, v rámci toho, že prostě to chtěl chytnout ještě, než to odletí na měsíc, tak to tam narval na jednou. Takže myslím si, že DCA je mnohem lepší forma toho, jak přistupovat k Bitcoinu a jak se postupně bitcoinizovat, prostě do ní spořit. DCA si můžete dělat individuálně a myslím si, že to je doporučení hodný naučit se si pravidelně spořit do Bitcoinu, ať už s pomocí nějaký burzy nebo s pomocí například BISKu, peer-to-peer -peer burzy, kde nepotřebujete procházet KYC, anebo potom ve světě vznikají různé aplikace a služby, které to výrazně usnadňují, to DCA pro lidi, kteří prostě třeba s tím BISKem z nějakého důvodu nechtějí pracovat. V Americe to jsou například služby Swan nebo Cash App a v České republice teďka usiluju o to vytvořit takovou službu, taky a jmenuje se to morset.cz. Takže když tak se na to můžete mrknout, kdyby vás to zajímalo. Bitcoinizace firm. To znamená, jakým způsobem je v průběhu času adoptován bitcoin firmami, primárně zase jako uchovatel hodnoty, ale postupem času i jako prostředek směny. Jako takového maskota bitcoinizace firm jsem zvolil samozřejmě Michaela Saylora, který je v posledních měsících v posledních měsících extrémně viditelný e, svojí aktivitou a pokud ho neznáte, hned si vysvětlíme o co jde. Michael Saylor je e, CEO a zakladatel firmy, firmy MicroStrategy, e, což je firma zajímavá e, z více důvodů. E, vznikla na začátku 90. let a je to e, společnost vytvářející business intelligence systémy a s Bitcoinem neměla až do nedávna vůbec nic společného. Ten není core business je založený na tom, že prodává prostě enterprise software řešení pro velké firmy a je to snad největší Bitcoin business intelligence firma na světě. Takže a je obchodována na Nasdaqu. Je to prostě velká veřejně obchodovaná firma, kde ale Michael Saylor ovládá asi 70% hlasovacích práv. No a MicroStrategy, protože se jí docela dařilo v posledních letech, protože máme tu politiku levných peněz, tak zjistila, že sedí na několika set milionů dolarů, a protože Michael Saylor rád studuje historii, filozofii a i ekonomii, a tak se dívá po tom světě, tak zjistil, že ty dolary v podstatě ztrátí, ztrácí svoji kupní sílu a ta monetární politika je taková, že budou ztrácet svoji kupní sílu a je to vyloženě program té monetární politiky, aby byla inflace, aby ztráceli kupní sílu. To znamená, že Michael Saylor uvažoval o tom, co s tím kam s těma dolarama. Viděl, že akcie jsou v bublině, dluhopisy jsou v bublině a investovat do firmy prostě nepotřebuje a nepotřebuje ani skupovat akcie, což je taková docela kanibalizace té firmy, že prostě se třeba zadluží a udělá stock buyback, což je hodně populární v dnešní době. Takže se rozhodl, že prostě začne kupovat bitcoin. A v srpnu 2020 nakoupil 21,5 tisíce bitcoinů, tehdy asi za 500 milionů dolarů. A potom téměř každý další měsíc přikupoval a přikupoval a přikupoval. V současnosti vlastní mikrostrategi asi 90 tisíc bitcoinů v hodnotě několik miliard dolarů. Ale to není možná na celý mikrostrategi až tak zajímavý. Samozřejmě je to zajímavý samou sobě. Ale nejzajímavější je, čím to Michael Saylor doprovází. Protože On pořád vysvětluje, proč to dělá a že to není žádná krátkodobá spekulace a že by naopak byl spíš rád, kdyby bitcoin padal a mohl by přikoupit ještě zalevný. On tady doporučuje sledovat na Twitteru, protože má fakt skvělé fakt skvělý myšlenky a poznámky. A tady říká například: Když korporace přijmou bitcoin jako ten Treasury Reserve Asset, to znamená jako něco, v čem si drží ty svoje volné prostředky, tak nahrazují ztrátový aktivum, to znamená ten fiat, ten dolar, výnosovým aktivem a zaměňují uh, tu krátkodobou nebo tu dlouhodobou stabilní devalvaci fiatu za dlouhodobou uh, a krátkodobě volatilní zhodnocování uh, bitcoinu. A proto by ta bitcoinová strategie je dlouhodobě uh, vhodná pro všechny uh, majitele akcí, pro všechny shareholdery. Uh, docela zajímavé je tady z nějaké jejich výroční zprávy, že MicroStrategy má v podstatě dva korporátní pilíře pro tady ten rok a pro další roky. Uh, zabývat se růstem toho jejich core businessu, Enterprise Analytics Software a uh, akumulovat a držet Bitcoin. Takže prostě uh, vemte si, že máte velkou korporaci, která má tržní kapitalizaci v řádu miliard dolarů, je veřejně obchodovaná a jako uh, Druhý pilíř svojí korporátní strategie má kupovat a držet Bitcoin. To je něco naprosto fascinujícího, co by před pár lety jsme ještě fakt jako nečekali, že by se mohlo stát. Kromě toho Michael Saylor v posledních měsících obchází hodně podcastů a vytváří i vlastní obsah. V lednu nebo možná v únoru měl takový webinář Bitcoin for Corporations. Uh, sestavil i uh, Bitcoin Corporate Playbook, kde radí v podstatě korporacím, že by měli adoptovat Bitcoin jako svůj Treasury Reserve Asset, držet prostě část rezerv v Bitcoinu, uh, aby prostě nedrželi jen ten znehodnocující se dolar a radí jim v podstatě jak na to prakticky. Uh, doporučuji mrknout se na nějakýho videa, jako třeba tady Bitcoin Corporate Strategy, On má právě takový zajímavý výroky, jakože musíte zastavit to krvácení rozvahy z titulu toho, že držíte třeba hodně, hodně dolarů na rozvaze, který prostě přichází každým rokem o spoustu kupní síly. On se nedívá na inflaci ve smyslu CPI, ve smyslu té spotřební inflace, ale na inflaci ve smyslu růstu peněžní zásoby. On říká, že... Byt, že dolar každým rokem devaluuje třeba o 10 až 20 což je tempo růstu peněžní zásoby. A je to pravda, protože tady ty peníze se nějakým způsobem rozlívají v té ekonomice, nemusí to vždycky dopadnout až do toho spotřebního koše, ale zdražují se například nemovitosti a finanční instrumenty. A v podstatě označuje cash, to znamená ty hotovostní rezervy, ty fiatové rezervy, za nějaký břímně rozvahy, ne za aktivum na rozvaze. Tady to je skvělý citát, který mě uh, hrozně potěšil, protože cesta do nevolnictví, cesta do otroctví, Road to dom" je uh, název knihy od Friedricha Haika, která je velice kvalitní. A tady nám říká, že cesta do otroctví je uh, dělat v podstatě stále těžší práci za účelem výdělku stále slabší měny. A potom mě investovat do stále rizikovějších aktiv. Tím podle mě hrozně krásně popsal to moderní makroekonomické prostředí a proč je to takový křeččí kolotoč, na kterým ty lidi pořád běhají a běhají a jenom se tam akumuluje to riziko, až to nějak vybouchne, buď hyperinflací nebo nějakým deflačním kolapsem, anebo tím znárodněním vestulu Japonska. Sailor taky krásně, dá se říct, hekuje ten současný Fiat systém, protože on využívá toho, že máme 0% úrokové sazby a že na trhu potom převládá tady ta úroková míra, takže emituje dluhopisy za 0% úrok a z výnosu toho dluhopisu těch dluhopisů Prodej těch dluhopisů rovnou kupuje bitcoiny. Nedávno prodal dluhopisy za miliardu dolarů a nakoupil 20 000 bitcoinů. To <laughs> je prostě krásný. Ty dluhopisy jsou konvertibilní. To znamená, že Microstrategy v podstatě nedluží těm investorům peníze, respektive dluží, ale vyplatí jim je formou, formou akcí. MicroStrategy. A Microstrategy je docela dost zdravá firma. A od té doby, co drží bitcoin, tak ještě mnohem zdravější. No a Microstrategy. V únoru, jo, v únoru následovala taky firma Tesla, když nakoupila bitcoin za 1,5 miliardy dolarů. Tuším, že je to nějakých asi 40 tisíc bitcoinů. Zajímavé je to minimálně z toho důvodu, že Elon Musk, CEO Tesly, je v současnosti nejbohatší člověk na světě. To znamená, takovéhle posílení legitimity tady Bitcoin si myslím hodně dlouho neměl. Bitcoinizace zemí. To je možná skoro nejsnaší na celý bitcoinizaci, jak by se mohly bitcoinizovat země, protože my tady máme v takovou mainstreamovou předlohu v podobě dolarizace. Během 20. a 21. století docházelo k tomu, že země, které měly mizerný státní měny, tak tím nebo ním způsobem se v podstatě adoptoval dolar jako státní měna, jako státní platidlo. A ta dolarizace může probíhat buď ze zhora jako oficiálně. Panama nebo Ekvádor mají vyloženě oficiální v podstatě státní politiku, že nemají vlastní národní měnu, ale mají dolar. Takže tam prostě lidi drží dolary, platí v dolarech, vydělávají dolary dělají prostě mezi bank, mezinárodní převody v dolarech a tak dále. V obou zemích tomu předcházela předtím silná inflace o záštom Ekvádoru. A potom máme neoficiální dolarizaci zemí a ta spočívá v tom, že v zemi pořád obíhá ten státní shitcoin, ta státní fiat měna, která má hodně vysokou inflaci, například ve Venezuele nebo Bělorusku, tam inflace prostě dosahují tisíce procent až desítky procent, a to mají zase v Bělorusku, a Uh, dolarizace tam potom spočívá v tom, že lidi drží dolary jako, uh, jako, uchovatele hodnoty. To znamená, že dostanou výplatu, běží do směnárny směnit to do dolaru, protože ví, že dolar nebude ztrácet tu kupní sílu tak rychle, jako je jejich uh, ten státní shitcoin. Tak, jaký to má výhody a nevýhody, ta dolarizace ještě? Výhodou Velkou je ta, že ta lokální vláda ztratí strat, moc nad inflací. Nemá žádnou měnovou politiku, to znamená, že nemůže uh, prostě dělat nějaké překvapení v té měnové politice, což je v podstatě všechno, o čem měnová politika je, že se nějakým způsobem snaží centrální banka přečůrat trh, aby vytvořila nějakou dodatečnou inflaci různýma způsobama snižování úrokových sazeb, kvantitativní, kvalitativní uvolňování, manipulace s, kurzem měny a tak dále. A taky dobrá výhoda je, že lokální vláda potom nemá možnost se tak rapidně zadlužovat nebo Financovat prostě váleční výdaje a tak, což je super, pokud se potom nějaká zem, země tak odrovná v té svojí státní měně, že přestane mít tady ty možnosti a musí přijmout tu zahraniční měnu. Většinou jsou ty země potom mnohem civilizovanější, jakmile ztratí moc nad svojí měnou. Nevýhodou je ale to, že. Ta země potom přijímá zahraniční měnovou politiku, typicky Fedu, a pokud Fed vytvoří 25% dolarů za rok, tak to má dopad prostě i na tady ty země samozřejmě. A taky určitou nevýhodou může být, že ta země má málo oběživa, to znamená bankovek a mincí. Může být problém s nějakým mezinárodním bankovním stykem, protože k dolarovému styku jsou zapotřebí tzv. korespondenční banky, které jsou zase hodně regulované americkýma regulátorama a potom i zahraniční styk může být trošku problematický. Pořád je to nějaký fiat systém, který je v podstatě čím dál i regulovanější a Dolar trošku ztrácí uh, tu funkci prostředku směny v mezinárodním styku. A teďka se pojďme podívat na bitcoinizaci. Bitcoinizace teda uh, obdobně může probíhat ze zhora nebo ze zdola, a já si myslím, že spíš bude probíhat ze zdola. Jak lidi začnou chápat ve světě, že dolar už není úplně to, co býval, že ta monetární politika tam začíná být taky trošku divočejší, uh, trošku více tam začíná experimentovat s novými úrokovými sazbama. Tím vším, co už jsem několikrát zmínil. A Bitcoin, a jak jsem ještě říkal, prostředek směny u dolarů začíná být čím dál tím víc problematičtější. Je to čím dál tím víc regulovanější, KYC, AML praktiky jsou čím dál rozšířenější. A některé země mají v podstatě i sankční režim, kdy jsou odříznutý například od Swiftu a od těch korenspoudleničních bank, takže dolar pro ně prostě není dobrá alternativa. Naopak, Bitcoin začíná být přístupnější, máme spoustu uh, uživatelských přívětivých aplikací, máme funkční hardwarové peněženky jako Trezor, máme uh, už docela pochopitelný uh, backup možnosti, jako jsou CD a Shamirovy backupy, a máme třeba Lightning Network, která dělá z Bitcoinu skvělý prostředek směny. Takže výhoda bitcoinizace je, uh, že to má právě tu naprosto nudnou monetární politiku a je to ta nejstabilnější a nejnudnější monetární politika na světě. Ani zlato nemá tak nudnou monetární politiku jako bitcoin, protože u zlata je pořád možný najít nějaký nové naleziště, který způsobí třeba nějaký nabídkový šok a Elon Musk někdy třeba může napíchnout ty steroidy uh, asteroidy. a steroidy a potom tady budeme mít prostě vlastně hromady zlata. Uh, bitcoin taky umožňuje privátní transakce už dneska s pomocí Lightning Network anebo na on-chainu potom uh, s s dobře dělaným CoinJoinem. Bitcoin samozřejmě, samozřejmě má a nabízí necenzurovatelné transakce, což je velký kontrast s bankovním stykem, kde prostě banka nebo platební společnost, karetní společnost můžou zmrazit transakce, můžou revertovat transakce a tak dále. A zahraniční styk je naprostá samozřejmě u Bitcoinu. Tam se prostě nemusíme nikoho o nic doprošovat a je úplně jedno, jestli posílám bitcoin někomu, kdo sedí metr ode mě, anebo kdo sedí na druhé straně planety. Pro ten protokol je to úplně to samé. Drobní nevýhody bitcoinizace jsou takové, že pokud by bitcoinizace přišla až moc rychle, tak online škálovatelnost tu prostě zkrátka není a nebude. My potřebujeme vysoké transakční poplatky, to je v pořádku. Ale nemyslím si, že ještě máme tak moc připravený off-chain, to znamená Lightning Network. Je to využitelný, sám s tím rád platím, ale to nastavování podle mě ještě může být trošku přístupnější pro lidi. Takže připravenost off-chain je něco, na čem je zapotřebí intenzivně pracovat a naštěstí se na tom intenzivně pracoval, pracuje. Myslím si, že je fér, to ale zmínit. Další nevýhodou, respektive překážkou bitcoinizace je, že dokud lidi ještě nevydělávají bitcoin za svou práci, napřímo, tak potřebujeme ty fiatový onrampy. Potřebujeme burzy, kde můžeme směnit prostě státní fiat za bitcoin, ale tam samozřejmě máme KYC praktiky, identifikace a tak dále. Částečně to můžeme uh, řešit s pomocí peer-to-peer -pe jako je BISC, anebo nějaký přímý směny třeba za hotovost. Ale uh, je taky zase férový tady to zmínit. No, uh, jak už trošku vypo vy, vyplývá z toho, že jsem mluvil o bitcoinizaci zemí, o dolarizaci zemí ve smyslu adopce stabilnější měny náhradou za nestabilní měnu, za nějakou vysoce inflační státní měnu, tak z toho i vyplývá, že bitcoin by měl být nejlákavější právě pro země, které mají co nejvíc získat z adopce bitcoinu, zejména jako uchovatele hodnoty. A je to tak, když se podíváme na nějakou statistiku z těch největších trhů, například v Africe, tak zjistíme, že ten objem transakcí, který tam objem směn mezi fiatem a bitcoinem tam v posledních letech docela rapidně roste. Tady vidíme Nigérii, Jižní Afriku, Keniu a Ghanu. Ty grafy jsou v milionech dolarů, ačkoliv tam dochází k výměně prostě. Tý jejich měny za Bitcoin, tak je to přepočítaný do milionů dolarů. E, a to tuším za měsíc, je to za měsíc. A vidíme, že v Nigérii už se směňuje asi 10 milionů dolarů měsíčně za Bitcoin. A v, posledních, v poslední době je to ještě víc, protože Nigérie začíná být asi druhý nebo třetí největší trh na světě s Bitcoinem. E, proto si myslím, že bitcoinizace zemí, ve smyslu e, v podstatě jakoby té dolarizace předchozí, že lidi začnou uh, masově přijímat bitcoin, respektive směňovat svůj, svůj státní fiat do bitcoinu uh, za účelem uchování hodnoty a potom i za účelem pladeb. Takže tady ta bitcoinizace uh, nastane nejdříve hlavně v Africe. Uh, a Afrika, proč zrovna Afrika, uh, si myslím, že je nejvhodnější pro tady tu bitcoinizaci, protože má velice mladou populaci. Například v Nigérii je asi 90% lidí e, do 54 let, což je prostě extrémně mladá populace. Mají tam vysokou penetraci smartfony, nemají tam třeba moc notebooky a počítače, ale rovnou to líply v podstatě na smartfony. Čím dál tím víc rostoucí dostupnost internetu a zároveň tam mají hodně vysokou inflaci, takže e, jako mají tam jasný use case právě toho Bitcoinu jako uchovatele hodnoty a zároveň mají dost nefunkční zahraniční měnový styk. Tady mám ještě takový zajímavý příklad zase Nigérie a ta jejich státní měna Naira, která má nějak oficiálně fixovaný směný kurz, který je asi o 30% nižší než reálný kurz na černém trhu. Takže tam se prostě nevyplatí přijímat dolary na bankovní účet a směňovat to potom za ten oficiální kurz, protože tomu se člověk nevyhne, ale buď se vymění prostě za cash to směňovat na černém trhu, anebo celý tady ten fiat systém úplně obejít, například právě v podobě bitcoinu. A Bitcoin je v Nigerii používaný například čínskýma importérama, který, protože Nigérie s Čínou hodně obchoduje, a mají tam omezený platební styk na 10 000 dolarů měsíčně. Že prostě z té země nemůže žádná entita vyvízt víc než 10 000 dolarů měsíčně, což je nesmysl, pokud děláte nějaký biznis a potřebujete ze zahraničí nakupovat. Takže čínskí importéři v Nigérii používají na ten zahraniční platební styk už dneska právě bitcoin. A Nigérie mimochodem je v podstatě nejvíc bitcoinizovaná země na světě, protože podle průzkumu World Economic Forum teďka z února 2021 používá nebo se setkalo s bitcoinem asi třetina populace v Nigérii. Jenom pro srovnání Nigérie je 20krát větší než Česká republika, má 200 milionů lidí, takže to není zas tak jako malinká zemička. A zároveň je to jedna z těch technologicky a ekonomicky nejvyspělejších zemí v Africe. Co bitcoinizaci zemí zásadně urychlí, si myslím, že aplikace Strike Jacka Malorse, která letos jde do globálu, zatím fungovala jenom v Americe. A ta spočívá na využití Lightning Network nad bitcoinem jako takzvaný payment trail, jako, jako jich platebních kolejnic, kdy na jedné straně vy si propojíte svůj bankovní účet s aplikací Strike, Uh, a můžete potom platit Lightning invoices. A obě dvě ty strany můžou pracovat klidně s Fiatem, když jste třeba uh, v Americe a třeba v Nigerii. Uh, ale ta platba proběhne přes Lightning Network, přes Bitcoin. A Pokud vy nechcete platit Bitcoin nebo přijímat Bitcoin, tak si to můžete okamžitě směňovat do Fiatu, ale nebudete tam mít třeba 20% poplatek jako u nějaký Western Union a tak dále. Ten poplatek je tady v podstatě 0%, a je to instantní. Je to fascinující projekt. Doporučuju se na ně podívat na Strike znamená to prostě globální převody instantně a zdarma. Držím tomu palce, doufám, že to skutečně tak vyjde. Remitance jsou pro tady ty rozvojové země, jako je Nigérie, ohromně důležitý. Nigérie mimochodem má Větší objem prostředků plynoucích z remitancí, to znamená z prostředků, který zahraniční pracovníci posílají domů do Nigérie, než z obchodu s ropou. Takže podle toho vidíte, jak je to pro tady ty země důležitý. Tak, to je všechno k bitcoinizaci úspor firem a zemí. A v příštím díle budeme pokračovat s takými obecnějšími aspekty bitcoinizace, co by to mohlo do budoucna znamenat pro lidstvo a jak jak moc je ta bitcoinizace vlastně reálná na takový globální úrovni. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že vám to přišlo zajímavý, případně se těším na komentáře, můžete mi psát zase dotazy na jozefzavináčstekuj.cz a veškerý materiály k těm přednáškám plus mým dalším výstupům najdete na stránkách stekuj.cz. Děkuji za sledování, těším se na příště, ahoj.